Takže ahoj, zdravím vás Onyx u mého prvního videa z Counter Strikeu. Tady si vyberte teroristu nebo policajta, ale já si vždycky dám teroristu a tu máte postavy. Trojka je nejlepší a Bčkem dáváte z pistole, jako si kupujete. Teďka si hraju jen tak ze srandy, teďka nebudu hrát mulťák, někdy jindy. Pojď, ne, pojď. Jsi srap? Velký? Hardont. No a když dáte, tak si měníte postavu. A vždycky, třeba když máte pistol, tak mířte na hlavu. A je tu se mnou dobrý hráč, Ami.cz. No a taky hraje Counter. Zdar lidi. Tak teďka na mě asi jde hromada lidí, což já mám jeden naboj. Headshot! Tak teď to bude těžké. Pojď. Ty sakra! No, mě zabili, potom si musíte počkat nebo dát pod SC tady to, potom dáte třeba bot kill. Podle toho, jakou máte verzi na 1.6 zmačknete. Počkej, co zmačkne vlastně? Na boty. No, zmačknete H a hráš boty a tam bude zabít všechny boty. Ale pokud chcete čekat, tak to dělat nemusíte. Jo, a pro teroristy je nejlepší AK-47 a zase pro policajty je nejlepší M4. Ale já bych si dal teroristu, protože AKčko dává furt jenom headky skoro. Zase headka. Posledního vždycky nenajdu. No, jedno. Malem si umřel, víš, za to stojí. A když dáte čárku nebo tečku, tak si dáváte náboje. Pojď. Etot. To jsou posky. Bob, SpongeBob, Mop, trapka. Sobota večer, já nic neudělám, protože jsem jen krejčí. Kde je? Aha, tu. Vyhrál jsem. A když držíte tab, tak to máte skóre. Skóre, vole. Neskóre. Skóre, ty. A to máte napsané prostě. Kdo s váma hraje. Kolikrát jste umřeli, kolik jste lidí zabili. První je, kolik jste lidí zabili, a to druhé, kolikrát jste umřeli. A když budete hrát na serveru a když budete mít třetí, tak to je ping, to vás potom asi vyhodí. No a Glocker je nejlepší, jako z malé pistolky, a Glocker je tady to. Taky to skoro dává headky. Elliot, Gilinot. Budu si zase muset koupit náboje. Ečot. Takže možná bych to lidi asi ukončil. Nebo... No ještě chvilku.